Tak dneska zakončíme ty přípravné úvahy, které děláme kvůli tomu, aby jsme si připravili munici ke kritice levicového liberalismu. Máme za sebou filozofické hodnocení těch, řekněme, složek levicového liberalismu, totiž ty hlavní směry moderní politické filozofie, socialismus a liberalismus jsme probírali. A viděli jsme, že ta filozofická kritika vychází tedy z těch teoretických závěrů klasického realismu, v kterých jde především o podstatu člověka a řád života. V těch úvahách o člověku, o jeho bytí, konstituci je nejvíc použitelný pro naše jako účely pojem lidské přirozenosti. A z hlediska řádu života je tím nejdůležitějším pojmem a kritériem pojem přirozeného mravního zákona. Čili tyhle dva pojmy jsme použili v těch kritických analýzách socialismu a liberalismu a zjistili jsme, že tyhle dva směry trpí právě teoretickými poruchami, především v těch otázkách, které se týkají přirozenosti a mravního zákona. Jako doplněk k těmhletěm jako dosavadním úvahám se nabízí tedy něco pozitivního. Jaký směr politického myšlení by odpovídal povaze člověka a řádu života. To je ten třetí, ten v pozadí směr tedy konzervativního myšlení, u kterého bychom mohli předpokládat a měli předpokládat, že na rozdíl od těch moderních směrů počítá s lidskou přirozeností a s přirozeným mravním zákonem. A pokusím se jenom tak náznakem ukázat, že by mohl být ten konzervatismus chápán v celku toho moderního politického myšlení jako střet mezi extrémy liberalismu a socialismu. Samozřejmě, že ta marginální pozice konzervatismu v dnešním vidění je daná tou závislostí na filozofickém realismu, na metafyzice přirozenosti a mravního řádu. K těmhletěm jako pravdám je pochopitelně moderní myšlení, soudobá kultura krajně nepříznivý. Tohleto rozložení sil, soudobé rozložení sil intelektuálních pozic je dobře vidět u filozofa postmoderny Rortyho, který ve své knize Nahodilost, ironie a solidarita
líčí profil, jak on říká, liberálního ironika. Liberální ironik to má být vrcholný zjev vyspělé humanity. Netrpí předsudky metafyzickými ani náboženskými. Těch zátěží se zbavil. A proto taky neuznává ve výkladu reality nic jiného než náhodu a čas. Čili kategorie náhody a kategorie času těmto ironikům stačí k výkladu člověka. Já nechci říct k celostním výkladům, tuhle ambici možná ti ironici ani nemají, ta by se jim taky mohla zdát metafyzická. Nicméně v návaznosti na vývoj moderní filozofie nakonec k něčemu takovému jako k latentním ambicím k vyjádření celku lidské situace třeba, tak u nich samozřejmě dochází. Rorty si pochvaluje, že liberální ironik je vybaven ve své ironické funkci historismem a nominalismem. Rorty říká, liberální ironik je dostatečně historizujícím myslitelem a dostatečně nominalistickým intelektuálem. Tak jako čtenářům dějin a soudobí filozofické literatury to může být blízké. My vidíme, víme, že za těmi pojmy se skrývá pěkný zmatek. Že ten liberální ironik s touhle výbavou asi nedopadne dobře. No, my ho nebudeme sledovat. Já ten jeho pojem dávám v jiné souvislosti, za chvíli se to ukáže, ale my podle Rortyho ten liberální ironik mimo jiné si oškliví jakoukoliv krutost, je odpůrcem krutosti. Což může být docela sympatické. On ale zároveň dodá, že liberální ironik je přesvědčen, že odpor vůči krutosti se nedá nijak odůvodnit. Tak to už trošku sráží, že jo, tu pozici, proč bychom teda bezdůvodně měli vášnivě oponovat krutosti. Zvlášť teda v postmoderním relativismu je tohleto napováženou, takováhle odvážná, jednoznačná pozice proti krutosti, ale budíš, dejme tomu, že jsme natolik ještě citliví, že s krutostí bychom nechtěli mít nic společného. Je tady další atribut liberálního ironika, a sice takový, že ponižování člověka člověkem zmizí. Liberální ironik věří, že ponižování, mezilidské ponižování vzájemné může přestat, může zmizet. No, jo, tak teď nejsi poprvé, že jo. Naopak tvůj hlas chce být slyšen. Ne, jako právě, jako on to zdůvodňuje jako vizi do budoucna, nebo to oznamuje, jako, že k tomu nutně vývoj spěje, nebo jak? Ne, všimni si, tam je otázka konzistence u těchto filozofů, to je vždycky bratká bůda, ale všimni si, že on říkal, že chce uznat v reálu jenom nahodilé, čili žádná nutnost vývoje, jenom nahodilé a časové. Ja? Čili nějaký ty utopie o vývoji neustále nevyhnutelné, determinované. Já nevím, na jiných místech by třeba pozapomněl na tyhle svých jako nápady, to nemůžu za to ručit, ale ne, já tomu rozumím tak, že liberální ironik jako
vrchol dosavadního vývoje humanity, osvobozený od náboženských předsudků metafyziky, že může připravit půdu k tomu, aby lidstvo vyzrálo natolik, že zavládne i taková hodnota mezi lidmi, že se nebudou vzájemně ponižovat. Nevím, jak to vidíte. Je tahle eschatologie pozemského pobývání reálná? Tím znamená, že nebude nespravedlnost mezi lidmi, že? To už je právě jako ten ráj na zemi, že? No, je to aspekt spravedlnosti, jo? Když člověk neponižuje druhýho. Tohle třeba ještě tak silně neřekl, ale dejme tomu, že tímhle směrem jako uvažuje. No, já bych řekl, že to je prachsprostá utopie, která vychází, jak to tak bývá u těch. On není přímo marxista nebo neomarxista, ale u těch myslitelů opojených vývojem intelektuality, na němž oni se významně podílejí a jsou jeho podstatnou součástí, tak tohle opojení, sebeopojení je zbavuje jako přirozeného rozumného kontaktu s realitou. Co to je, že přestane mezi lidma ponižování? No to by musel přestat především egoismus. Jak ho chce vykořenit těma floskulema, nebo jo? Tady se trošku divím, že mluví o liberálním ironikovi. Ta ironie je samozřejmě bezpečně zaměřená na metafyzické myšlení nebo na tradici, že? V tomhle jsou bezvadní ti ironici. Kdyby ale obrátil na sebe, například v tomhle bodě, tak se sám sobě musí buď zasmát, nebo se hluboce zastydět, že? Protože tahle utopie teda si přímo říkám nějakou ironii. Říkal jste, že vylučuje egoismus? Já jsem říkal, když už počítá s tím, že by se lidé přestali ponižovat, tak by musel, myslím si, že podmínkou takového blaha mezilidského je, že by zmizel egoismus. Protože co bude dělat egoista? Ale o tom se nezmiňuje. No to jistě, že ne. Naopak svými recepty etickými ten egoismus všemožně podporuje. Možná to taky uvidíme. Ale tohle je jenom taková předehra k tomu Rorschachova přemýšlení. On totiž kromě těchto takových ukázek z toho, jak by měl asi soudobý intelektuál vypadat, tak si taky všímá toho problému vztahu mezi soukromým a veřejným. Problému vztahu mezi osobní autonomií a osobní dokonalostí na jedné straně a lidskou solidaritou, spravedlností, snahou o spravedlnost ve společnosti na druhé straně. A říká, že tyhle dvě snahy, snaha o osobní sebeutváření a snaha o spravedlivější společnost, tyhle dvě snahy se daly skloubit nějaký jednotný ideji za předpokladu, že existuje přirozenost. Ano. Když metafyzik Platón říkal, že člověk, který chce jako zrát lidsky, tak nemůže minout spravedlnost. Jo? Spravedlnost je v jeho zájmu, v zájmu jeho osobního růstu. Jo? Tak přesně vyjadřuje tu syntézu těch motivů osobních a společenských.
tu harmonii, jo, tu možnou harmonii. Zrovna křesťanství říká, můžeš vyzrát v dobrýho člověka jedině tím, když budeš taky sloužit druhé. No, ta seberealizace je, ta zdravá seberealizace obsahuje službu druhým, zájem do druhým. Ale on říká, tohleto sjednocení osobních a veřejných motivů je možný jenom za předpokladu lidské přirozenosti. A Rorty je velký bojovník proti pravdě a lidské přirozenosti. A při téhle příležitosti připomíná Nietzscheho, který říká, že metafyzika se snaží učinit altruismus, snaží se ho učinit jako racionálně přijatelný, ale je to na vodě. Nedaří se jí to. Metafyzice podle Nietzscheho, on ho tedy cituje, že vytváří zdání rozumnosti altruismu. Ale ve skutečnosti to je tak podle Nietzscheho, že v nejhlubším já, vnitru člověka jako jedince, není nic, co by ohlašovalo zájem o společenské blaho nebo lidskou solidaritu. Že tyhle ty pojmy jsou výsledkem socializace a ještě nějaký takový manipulovaný, jak to Nietzsche má v tom svým podivným etickým systému, že to jsou ty resentimenty a ta špatná etika těch klasiků. Rorty si na tom všímá toho, že Nietzsche jako jeden z proroků historismu a relativismu a popření tradiční metafyziky sám taky ještě se úplně nezbavil nějakých metafyzických závislostí, závislosti na metafyzice. Říká, že ten proces byl zdlouhavý, postupný, toho osvobozování a že tyhle ty proroci ještě vězeli jednou nohou v té metafyzické spekulaci. Říká, že Kant pěstoval metafyziku mýtického rozumu a Nietzsche pěstoval metafyziku mýtické vůle. Ta vůle, to je Nietzschův princip, výkladový princip číslo 1, vůle moci. Takže Rorty říká, že i u toho Nietzscheho potom, že tahle metafyzika ještě, to reziduum, ty zbytky metafyziky ještě trošku jako snižují hodnotu těch jako pronikavých jako výkladů. A Rorty uzavírá tuhle tu Nietzscheovskou inspiraci tím, že říká, že filozof historismu, filozof, který opravdu nevěří v nic, co je mimo čas a náhodu, tak trvá na tom, že u člověka není nic jiného, co by ho ustavovalo, než socializace a dějinnost. Za socializací a před dějinností, říká Rorty, není pro člověka nic podstatně určujícího. Tady si všimněme obvyklé nedomyšlenosti těch buditelů postmoderních. On říká, Nietzsche a Kant, ty tomu dali jako dobrý rozjezd, dobrý směr, ale ještě usilovali o podstatu člověka, o pochopení podstaty člověka. A toho se rizí filozof historismu, rizí historismu musí zbavit. No tak posuďte ten Rortyho výkon. Rorty říká, že člověka neurčuje podstatně nic jiného než socializace a dějinnost.
přece jasný, že on se dopouští přesně toho, co vytýká tomu Nietzschemu a Kantovi. Co pak to není metafyzika, když určuje podstatu člověka, že s takovou suverénností, s takovou vyhraněností, že je dána jenom a pouze sociálními vztahy a zakotveností v dějinách. Čili on se brání pojmu společné přirozenosti, tu má ustavičně na mužce a střílí do toho. A co nám tady řekl jiného, než že všem lidem je společné právě toto. Být ustaveni socializací a dějností. Těžko pochopitelné, když se na to díváme jako normálně, ne v kontextech moderního myšlení. Tam to naopak přijde jako naprosto samozřejmě, takže to splyne a ten skrytý rozpor zůstává skrytý. Rorty tady říká, že tím, že jsme skoncovali s fikcí lidské přirozenosti, tak už se neptáme, co to znamená být člověkem. Nebo neměli bychom se ptát, co znamená být člověkem, ale měli bychom se ptát, co znamená být člověkem ve vyspělé demokracii 20. století. To by se vám líbilo, ne? To je empirické, to je... Jo, čili vynechte už ty otázky o společném údělu člověka, společných principech a zákonech člověka a mluvte konkrétně, mluvte v reálu. Co to znamená být člověkem moderní, vyspělé, demokratické společnosti 20. století? Je možné tuhle nabídku, metodickou nabídku, ty starý témata opusťte, ale řešte to, co je aktuální. Je možný tuhle nabídku jako rozumně akceptovat? Dobrá, můžeme to chápat tak, že když budeme uvažovat o tom, co to znamená být člověkem v liberální demokracii 20. století, tak můžeme popisovat, co preferuje, v jakých okolnostech žije, o co mu jde. Tohle zastanou jako zkušení spisovatelé. Ty ten popis udělají ještě dramatický a zajímavý. Ale v té otázce, co znamená být člověkem 20. století, je přece pořád ještě skryto to základní, co znamená být člověkem. O co mě v životě běží. O co běží člověku 20. století. Jak si relativně osmyslňuje svůj život. No jo, ale pokud tohle to začne popisovat, tak se nutně nabídne otázka, jak to dělali dřív. A kdo má šťastnější volbu a šťastnější řešení otázky života. Či pokud degeneruje v pouhý popis a konstatování, že já nevím, v roce 62 vylítli, no to nebyli demokratický, to byl Gagarin, zrovna vylítli do vesmíru, tak bude popisovat fakta tohohle druhu. Pokud u toho neustrne a začne se zabývat, teda, co to znamená být člověkem, jak má žít, jaký má problémy, jak je řeší, no tak nutně už je v kontaktu s lidskou situací, obecnou lidskou situací, s hodnotama, které se týkají člověka, nejenom člověka 20. století. No, je to trošku takový ukřičený. No. Ale já toho Rortyho beru ještě z jednoho důvodu, tentokrát pro náš problém podstatného. A sice on si všímá, že tedy ten soulad
veřejného zájmu a osobního zájmu, že ten problém souladu musí řešit jenom filozof na úrovni. A to je filozof historismu. A teď vidí Rorty, že filozofové historismu se v tomhletom problému jako radikálně rozcházejí. To už může reprezentovat Marx, Nietzsche, Habermas, Heidegger. Jo, vidí dvě řady filozofů historismu. Všech těch filozofů si velmi váží a považuje za hodné důkladného čtení. Nechci mu nic podsouvat, u něj možná i pojem důkladnost už je podezřelý, ale rozhodně doporučuje. Jenže tihleti autoři, to jsou autoři, kteří sledovali ten sociální aspekt, sociální spravedlnost. Zatímco tyhle osobní sebetvorbu. A navzájem se v rámci toho daného problému, čemu dát přednost, soukromému nebo veřejnému, je možné to sladit, navzájem se kritizovali. Tihle filozofové se sociálním zaměřením považovali tyhle individualisty za laciné estéty, iracionální nebo takový asociály. A tihleti zase brali ty sociální pracovníky za snílky, sociální snílky. Čili každý trval jednostranně, tak jak to máme v tom socialismu moderním a liberalismu, tak tohle jsou jaksi filozofové, ne že by řešili praktický nebo problémy politiky, to nejsou všichni zrovna politicky angažovaní filozofové, ale ten základní problém autonomní osoba a finalita osobního života a sociální řád, politický řád, tenhle ten problém oni řeší jednostranným důrazem. Ale Rorty je oba druhy těch filozofů historismu jako hájí. Nechce ani jednomu dát za pravdu a říká, že bylo by iluzí snažit se mezi nimi hledat nějakou syntézu. Jo? Spojit ty jejich důrazy nebo ty jejich snahy do nějaký celkový filozofický vize. Říká, to je vyloučené. Žádná teorie tohle nesleduje. A co teda s tím protikladem těch jejich jako tendencí v chápání lidského života? Říká, nechte to být. Použijte ty autory, ty individualisty, že jo, ty, co trvají na tom osobním životě, použijte pro své účely. A ty filozofy, kterým jde hodně o spravedlivější řád společnosti, použijte zase pro svý účely. Ale nesnažte se je nějak vyladit nebo harmonizovat. To prostě nejde. No, má pravdu. Ono to nejde a on ví, proč to nejde. On říká, to by bylo možné jedině, kdybychom zavedli ten archaický pojem lidské přirozenosti. V ní je totiž, jsou zdroje toho souladu. V lidské přirozenosti, že z jejího hlediska by se daly tyhle dvě finality, socio a personální, by se daly dát do jednoty, do souladu. Když bychom použili přirozenost. Přirozenost je škrtá a Rorty stojí před důsledkem, bez přirozenosti se nám ten život rozpadá. Je to vlastně rozpad jednoty života, ale nevadí. On si taky malíř jednou veme štětec
A pak pro jiný účel si vezme třeba, já nevím co, čím to plácá, jídla, to špachtě. Jo? A taky nebudeme dávat do syntézy štěpec a špachtě. Jiné rody některé ne, právě, že varuje před tím, říká, dejte jim stejnou váhu, stejný význam, jenom je použijte pro svý účely. Pro to, co zrovna děláte, co potřebujete. Že? Ale snad z jeho celkového psaní se dá odhadnout, jestli vůbec uznává něco jako sociální spravedlnost. On tady právě, protože že kdyby neuznával, tak jednoznačně dá zapravdu těm individualistům. Právě, že ji uznává, k ničemu dokonce vytýká, že se dostal do takový vyhraněně asociální polohy. Ale nechce z jednoho udělat vítěze. Takže on nelze považovat za individualistu. Ne. Rorty pro obě strany má pochopení. Jenom říká, a to je jeho sdělení, a to je pro nás zajímavé, tyhle ty dvě linie lidského života, osobní a veřejná, nelze spojit. A když si někdo vybere ten individualistický způsob a ten sociální řád ignoruje nebo ruší, prosím, to je jeho privilegium, zrovna tak obráceně. Čili pro nás z toho na to je zajímavý, že on sám s tou urputnou negací lidské přirozenosti dospěl k tomu, co můžeme nazvat rozpad jednoty života. Ano? Bez té přirozenosti skutečně pak už je to na vkusu, na rozpoložení filozofa, na jeho preferencích osobních, na tom, jak je založený. Někdo bude individualista, někdo bude spíš tíhnout k nápravě světa, že? To je krásná liberální tolerance přece. Jo, tak on je liberální ironik, že? No. Tak děkujeme Rortymu za to, že nám navodil téma a že nám sám potvrdil to, co já říkám abstraktně a nesrozumitelně, že totiž lidská přirozenost je výkladovým principem jak mravního řádu, tak politického řádu. A pokud absentuje, a to je úděl novověkého myšlení, pokud absentuje, tak se zdařilý výklad hodnot života, ať už osobního nebo společenského, zdařilý výklad nemůže povést. Pokud absentuje lidská přirozenost, tak na tom se to rozvíje. Tady vidíme, že se rozbily ty dvě důležité finality lidského života, osobní a veřejná, společenská finalita a osobní finalita. Takže jsou v ustavičném napětí, že jo? Tohle už je permanentní napětí, který se pak řeší jak libovolně. Podle toho, jaký východisko zvolí ten, který filozof. Ale to je všechno v šíři tolerance postmoderního pluralismu. Postmoderní pluralismus je neomezený a sem se to vejde. No, pro nás by mělo být takovýhle filozofování, který je dneska na špici, v popředí, jako podnětem k tomu, abychom si teda ten svůj, řekněme, konzervativnější postoj prověřili. My to máme už z těch předchozích antropologických úvah řešený, že? Nebo to, zkusme osvěžit ty základní sporný body, sporný místa. Z nich se rodí potom
jistota o správnosti pojmu lidská přirozenost. Ten pojem je tady klíčový. Novověká filozofie, jak víme, spláchla lidskou přirozenost ve dvou vlnách. První vlna je noetická a dospívá k závěru, že lidská přirozenost není poznatelná. Druhá vlna je ontologická a přivádí k závěru, že lidská přirozenost nemůže existovat. Ta noetická vlna postupně proudila z empirismu do prvního osvícenství scientistické pseudokultury. Ta druhá vlna je pozdější, ta už vyústila do takzvaného zralého osvícenství a jsou to filozofové historismu, kteří na ní jedou. Liberálové a socialisté, nakolik jsou filozoficky aktivní nebo angažovaní nebo kontaktovaní ve svých úvahách, tak jsou přesvědčeni, že tahle ta povodeň, která smetla lidskou přirozenost, přivedla k evidenci tvrdá fakta. O člověku musíme uvažovat jenom v kategoriích nahodilého a časového. Člověka musíme chápat jenom přes život, jako souhrn těch životních jevů. A protože je to tak etablovaná filozofie, tak etablovaná představa o člověku, tak je nutný ji dneska brát vážně a znovu promýšlet a oživovat důvody, které mluví ve prospěch přirozenosti. Tak vezměme tu první tezi novověkých myslitelů. Lidská přirozenost se nedá poznat. Když se zeptáme, proč to filozofové považují za jisté, že se nedá poznat, tak se nám dostane poučení z teorie poznání, že lidské myšlení, mechanismy lidského myšlení, struktury lidského myšlení nedovolují, abychom uznali, že poznáváme něco neměnného. Lidská přirozenost je neměnná. A když se přitom odvolají na Kanta, na jeho složitý výklad lidského myšlení, tak nám to bere chuť s nima dál polemizovat. To je popravdě řečeno, kdo studoval Kanta z nás obyčejných lidí. To je tak složitý, do toho, kdybyste se vnořili, tak to vyžaduje soustředěné studium mnohaleté. A stejně se v tom většinou ztratíte a buď opakujete po Kantovi, nebo to zabavíte. A dáte navíc všechno stranou. No tak to je nereálné. Ale navrhuju takový jednodušší sokratovský přístup k tomu Kantovu monolitu, k té Kantově teorii poznání, která je základem tady toho, té negace lidské přirozenosti. Ptejme se těch filozofů, těch stoupenců Kantova výkladu myšlení, ptejme se, jestli používají ve svých výkladech myšlení, zvláště ten Kant, jestli používají
obecný pojem člověka, obecný pojem poznání, složený pojem poznávající člověk. Pokud nás hned nevyhodějí nebo jako neuzemně nějakou liberálně ironickou poznámkou a vytrváme u té otázky, no tak řeknu, no samozřejmě, že se ptáte na takovou, nebo to vidíte, že? No dobře. Takže používáte obecný pojem člověka a poznávajícího člověka. A co ty vaše výklady poznání? Týkají se všech lidí, všech poznávajících, mají obecnou platnost? No samozřejmě, že říkám, to píše, adresuje to budoucím metafyzikům. Dobrá. Takže používáte obecný člověk a v těch výkladech zahrnujete všechny lidi jakožto poznávající, ano, jakožto myslící. To nám stačí. No a teď už můžeme opustit, přestat otravovat a začneme přivádět, pokud ještě s náma jako zůstanou chvíli v kontaktu, tak je můžeme začít přivádět do rozpadu. Dobrá, vykládáte lidské poznání, předpokládáte, že ho poznáváte objektivně. Poznáváte ho v obecném pojmu člověk poznávající. Abyste mohli mít obecný záběr o všech lidech minulých i budoucích, tak tam máte jeden předpoklad, který vás zradí. Aby vaše výklady byly obecné, musíte poznat něco nutného v tom vykládání. Něco, co musí mít každý poznávající člověk, aby totiž ty vaše záběry platily o všech. Ano. Takže to automatické užívání obecniny člověk, poznávající člověk, vám nedovoluje tvrdit to, co tak velkolepě tvrdíte. Že nemáme kontakt v našem myšlení s nutnými strukturami poznávaných objektů. Oni totiž zdůvodňují, proč nelze poznat neměnnou přirozenost. Protože naše myšlení podle Kanta empiriků je schopný zachytit jenom jevovou stránku objektu. Čili něco časoprostorově určené a nahodilého, nenutného. Jenže ve chvíli, kdy zjistíme, že používají obecné pojmy, tak překračují ten zákaz. Vstoupit do prostoru poznatelných nutných struktur objektů. Takže ten důvod, že nemůžeme poznat neměnnou lidskou přirozenost, protože má být nějakou konstantou a vyjadřovat něco nutného, ten důvod se vyvrací. Nemůže tvrdit, že poznáváme jenom nahodilé nenutné. Protože v obecnosti toho výkladu to nutné má nutně přítomné. A jestliže neplatí tenhle důvod, tak ze stejného důvodu neplatí ani ta teze, že nepoznáváme neměnnou lidskou přirozenost. V tom obecném pojmu člověk ji poznáváme. A jeho objektivitu nám dosvědčuje sám ten negativista. Čili vidíte, není nutný 10 let studovat Kantovu kritiku čistého rozumu. Jde to překvapivě jednoduše. Neodbytně sokratovsky otravovat nepříjemnýma otázkama tyhle veleduchy a zjistit, že jsou tak placatý a tak triviální, že jim musí být po tomhle odhalení stydno. Mohli to tak říct. Takže studiet neumějí.
A já nevím, no samozřejmě, že první reakce většinou je zatloukat a vymýšlet, že byste vůbec nic nepochopili a tohle je tak banální, že s tímhle nemůžete jít do těch vrcholů, to svědčí jenom o vašem diletantství. Nedejte se obejít. Rajtujte na tom, co je evidentně podmínkou těch jejich výkladů. A to je ta obecnost výkladu. To nemůžeme zapřít. A tenhle ten nárok je zrazuje. Už neplatí to, co tvrdí, že jsme fixováni jenom na oblast měnlivého, nahodilého, ale že nutně musíme mít kontakt s nutnými určenými, s nutnými aspekty poznávání. No a stejnou metodou můžeme přejít k těm zralým osvícencům, k těm filozofům historismu, kteří zase tvrdí s odvoláním na Hegela, že veškerá realita je totálně měnlivá. Že všechny řády, principy podléhají dějiným změnám. Změna je hlavní výkladový princip reality. No a zase použijte ten banální postup. Ptejte se, jestli v aplikacích na člověka tohle sedí. Jestli jejich pojem člověka není obecný. Je-li obecný, tak kontaktuje něco nutného a celá tahle jejich utopie nebo tenhle mýtus, hegelský mýtus se hroutí. Že nutně předpokládají, dokonce předpokládají, že ta dějinnost je nutná pro člověka. Ona totiž i ta dějinnost je dána tím, co filozofové, metafyzici zachycují v termínu potenciál a potence. Potenciál je právě principem těch dějinných změn. Že? A potence, výbava k životním aktivitám, to je součást neměnné lidské přirozenosti. Čili jejich odmítání lidské přirozenosti je spíše iracionální, rozhodně neevidentní. A vyvrací se stejným způsobem jako ta analytická negace poznatelnosti lidské přirozenosti.